Dobrý den, vítá vás Filip Obr z webu Tipy jak fotit. Díky vašemu sdílení jsem se rozhodl natočit tento návod, jak udělat fotografie ve stylu Jana Sautka a budeme vycházet z této zdrojové fotografie a dobereme se k tomuto výsledku. Jak vidíte, na původní fotografii máme úplně obyčejnou zeď, ani na zemi není žádná polorozbořená stavba, je to obyčejná parketa. A tady už to vypadá, jako kdybychom se nacházeli v nějaké staré stavbě. Je to vcelku jednoduchý efekt, všechno si ukážeme, jak to dosáhnout ve Photoshopu. Jak byla fotografie svícená? Vůbec nešlo o nic náročného, použil jsem jedno světlo, v tomto případě to byl oktagon, ale já si myslím, že podobně by se dalo pracovat i s denním světlem od okna, kdy postavíte modelku nebo bude u okna a to denní světlo bude fungovat jako tento oktagon. Takže není vůbec dogmatické to, jak se bude modelka svítit nebo celá scéna. Takže abychom začali. První, co uděláme, když se podíváme na tuto fotku, tak je mnohem kontrastnější. To znamená, že já si vytvořím novou vrstvu úprav a stáhnu jas. Zkusíme tady někde kolem 50 a vytáhnu kontrast. Teďka, když zapnu, vypnu, tak vidíte, že ta fotka už se posunula trošku dál k tomu našemu výsledku. Nyní uděláme airbrush, to znamená, že zesvětlíme světlá místa a stmavíme tmavá místa. Existuje spousta metod, na výukových DVDčkách ukazuji specifičtější metody, jak pracovat s tímto nástrojem, ale tady si ukážeme airbrush pomocí šedé vrstvy. Vytvořím novou vrstvu a tady dám edit a vyplnit šedou. Chceme 50% šedou. Tak, máme vyplněno a nyní dám na overlay. Tak a teďka vlastně vezmu si štětec a do popředí černou barvu, do pozadí bílou barvu. Kde budu malovat černou barvou, tam se bude fotka stmavovat. Kde budu malovat bílou, tam se bude zesvětlovat. Krytí si dám na 50 a flow bude na 20. Pro začátek. Možná budeme ještě s touto hodnotou manipulovat. Zvětším si štětec. A teď tedy budu stmavovat místa, která jsou již tmavá. Vidíte, že to opacity už takhle bylo dost, nedělal bych to asi méně, protože bychom si mohli udělat fleky na tom. Takže jak vidíte, je to jednoduché, kde jsou stíny, tak vlastně maluji štětcem a stmavuji. Díky tomu vlastně bude ta fotka plastičtější, že bude víc vystupovat z pozadí. Je to metoda, která se používá velmi často a je vidět i u filmových plakátů. Kdy hrdinové vystupují jakoby ven z toho obrazu. Je to tím, že světlo a stín víc vzdáleno od sebe. Teďka budu zesvětlovat světlá místa, takže kliknu na X, tím se mi tady vymění pozadí s popředím a budu vlastně zesvětlovat.
zmenším štětec. A tady vlastně máme takový fokus, že tam, kde modelka má tvář, tak potřebujeme získat co nejvíc pozornosti. Tak zesvětlíme vlasy, tím vlastně dodáme trošku lesku. Ještě vykreslíme. Zvětším si trošku štětec. A tady vlastně zase v oblečení, kde jsou záhyby, tak taky použiju airbrush. Tak oddálím si fotku. Podíváme se na rozdíl. Vidíte, že airbrush opravdu umí divy s tou fotkou. Tady můžeme ještě zesvětlit ve vlasech. Vlasy nikdy nelesknou dost. Uděláme vlasy plné krásy. Tak, to bychom měli a teďka budeme texturovat. Na internetu si normálně najdete třeba zadáte stará zeď a dáte si vyhledat obrázky v angličtině old texture wall. Dá se najít spousta věcí, starý papír, takže vlastně najdete si nějakou texturu, kterou otevřete ve Photoshopu, skopírujete a vložíte ji přes náš obrázek. Otočíme. A roztáhneme přes celou fotku. Samozřejmě nejlepší, když máte texturu stejně velkou jako zdrojovou fotografii. Ale roztáhnout můžeme taky. Texturu trošku doostříme. Takže doostřit. A teďka nastavíme krytí na overlay, překrýt. Tak vidíte, že už se nám tam dostala, ale je i v modelce. My proto musíme dát přes texturu masku. Vidíte, dá se masku a tu masku celou skryju. Nyní budu malovat bílým štětcem do masky a budu odkrývat tu masku jenom tam, kde bude zeď. Vlastně tam, kde není modelka nebo ruka. Takže ještě si zvětšíme. A vidíte, že zeď se nám už mění na starý rozbitý skvot. Tady když přesáhneme trošku, jak nám to za stolik nevadí, protože přece jenom celá ta fotka je taková saudkovského stylu a on to má hodně rozbité, tvrdé. Mám tušení, že pan Saudek má takovou zeď doma, my co jí nemáme, tak si ji domalujeme. Samozřejmě můžete na to jít velmi pečlivě. Pak už je otázka, kde bude fotka použitá, protože pokud fotky používáte na Facebook, tak nemusíte mít opravdu 100% přesnost. Když to máte na velký tisk, na výstavu, tak už se zaslouží ta fotka pozornost a věnovat tomu čas. To je vždycky v profesionální fotografii čas v poměru s kvalitou. Tak, tím máme číslo 1. Já to teďka skopíruji, Ctrl-J. Tak, máme to tam ještě jednou. A
tady vlastně větším štětcem snížím krytí a změkčím ty okraje. Ve vlasech si klidně nechám kus, to mi nevadí, protože tady to je tak. Takže to máme a přidáme trošku barevnosti, takže color balance a ve stínech přidáme zelenou a modrou. Vidíte, že to hýbe s fotografií docela radikálně. Teďka si přidáme do světel trošku zelené opět a žluté. Tohle je věc vašeho citu, tady není žádná univerzální rada. Až budete pracovat na vlastní fotce, tak je to jenom tak, jak se vám to bude líbit. Stáhneme trošku barevnost, aby nám ta fotka úplně neřvala. Takže přidáme Hue and Saturation. Kdo máte českou verzi Photoshopu, tak se dá orientovat podle toho, kde se nachází v menu ten nástroj. Hue and Saturation, odstín a sytost. Takže tady stahuji sytost fotky. Teďka celou fotografii ještě dovinětujeme. To znamená, přidám křivky, stmavím všechno a budu stmavovat, vlastně celou vrstvu jsem zakryl pomocí masky a budu stmavovat jenom okraje. Vlastně tam, kde chci, aby byla pozornost, tak to nechám světlé. Takže vezmu si o něco větší štětec a budu stmavovat bílým štětcem okraje té fotky. Tak. Tady, když se podíváte, tak ta fotka jde mnohem více do žluta a do zelená. To znamená, že my se vrátíme tady zpátky do color balance a přidáme více žluté zpět. Jak říkám, tohle je vždycky otázka citu. Tady není žádná univerzální rada. No a tím jsme víceméně hotovi. Stačí doostřit, takže já sloučím všechny vrstvy, Ctrl, Alt, Shift a E. Teď se mi sloučí všechny vrstvy, které jsou vlastně viditelné tady pod tím. A tu horní vrstvu doostřím a fotka je hotová. Není to nic složitého, vlastně tato úprava nám zabrala 7 minut a vytvořili jsme si soudkozeď přímo z naší obyčejné zdi, kterou máme všichni doma. Všichni ne, někdo to má natřeno barevně. Takže kdo čemukoliv nerozuměl, tak vlastně pomalu jsou postupy a návody, jak pracovat ve Photoshopu, jak pracovat s vrstvami úprav, jak pracovat s maskami, pokročilý airbrush, retušování pleti a další věci. Učím v kurzu Photoshop od A do Z. Pod tímto videem najdete odkaz na tento kurz a myslím, že se to určitě vyplatí. Naučit se ve Photoshopu vám ušetří spoustu práce na place
a posune fotky zase o úroveň výš, než pracovat jenom s klasickou fotkou nebo s klasickým Lightroomem. Tak jo, díky za pozornost a doufám, že se uslyšíme zase u dalšího návodu.